Ahoj, dneska si na Hypixelu zahraju, s Herobrinem, nadělám si srandu. Dneska si na Hypixelu zahraju nějaký minihry a jdeme na to. Obzvlášť já tady teda v něčem asi nejsem nějak nejlepší, ale dala bych třeba dropper. Nebo nějaký random mapy. Tady je parkour, nebo co to jako je? Dobrý, už to začíná. Máme tady tu nejjednodušší mapu, pak je ještě jedna dost jednoduchá a pak už jsou dvě těžší a pak je jedna nejtěžší. A jsou tady nějaké nové mapy, sice tohle už jsem hrála, ale třeba tohle jsem taky hrála, ale no, všimla jsem si, že už jsou tam prostě nějaké, které jsem ještě nehrála. Kam, jo, aha, já jsem nevěděla, kam se skáče. Hop, easy. Tak jsem umřela jednou, což není tak hrozný. Ale když nevím, jak zapnout sprint, což je tady očividné. Pomoc. Jo, aha, jo, dobrý, už jsem se řekla, že to nebyla voda. On už to někdo dokončil, jak to může někdo už dokončit? No tak jako může asi nějak, no, ale tohle je ta nejtěžší, která fakt vypadá těžce. A navíc ani nevím, kam tam mám padat, jakoby, což je blbý. Jo, aha, pořád nevím, kam padat. Hej! Aha, ona byla voda úplně jinde, než jsem si myslela. Nevím, proč jsem dávala zrovna dropper, mohla jsem dát úplně něco jiného. Pomoc! A já už jsem jednou do té vody mám spadla, ale to bych musela vědět, kde ta voda vůbec je. Už mám 15 failů, úplně skvělý. Jo, aha, já jsem myslela, že je to lapis, ona je to voda. Nebo ne? Já nevím. Hej, a proč pořád padám tam? Právě, že tam to je blbý. Proč padám tam? To nejde. Yeah. Já prostě nevím, kam mám padat. Tam je nějaká vlna divná. Hej, jo. Ale no tak, konec hry. Tak jsem to ani nedokončila. No to nevadí. Svět se kvůli tomu nezboří. A teď bych dala třeba Bed Wars, abyste viděli, jak jsem v něm špatná. Asi bych dala možná i 4v4. To by tady taky někdo musel být, že jo? Dobrá, tak dám týmy po 2 třeba.
To by tady taky někdo musel být, že jo, pane bože. Hrají to tady ve 2:45, kdyby tady aspoň pár lidí mohlo být a on tady skoro to není. Ale dobrý, už se joinujou. Před chvilkou jsem přišla ze školy, takže... Já si nejdřív obestavím postel, protože jak se vsadím, tak teammate to neudělá. Tak. Doufám, že nepotřebuju 25. Je dobrý 24. Tak. Takhle to nějak udělám. Tak. Teammate už se staví. Já si koupím ještě meč a nějaký bloky. Možná i krumpáč. Ty goldy asi uklidím. Máme tady někde nějakou čestku nebo nahoře, nebo... To asi žádná ani není, nebo já nevím, co to je. No to je jedno, tak snad s tím nevsípnu. Nebo já to sem vyhodím prostě. Doufám, že se to nedospadne. Hele, mohla bych na někoho možná jít. Možná. OK. Nevím, jak se takhle rychle našetřil na fireball, ale dobře. No tak pojď, týpku, pojď. OK, rychle. OK, máme po posteli, ještě ho zabít. What? Tak to asi zabije on mě, no. Ale dobrý, zničila jsem jim postel, já jsem celkem spokojená. 10 iron, to je 10 goldů, to si ještě počkám na jeden, už 11. Takže ještě jeden a budu mít na železní brnění. Do protínka, že jsem to mohla čekat. Já nemám bloky ani. Kam až se staví. Kde teammate? Ne, že spustí TNT, což on určitě udělá. No jasně, že jo. Já nemám žádný bloky, co mám dělat. Aha. Týpku trochu vedle, no už spouští TNT, no. Tak to mám po posteli. Aspoň jsem ho zabila, ale už mi je to skoro k ničemu. Tak. Já ho podkopu toho teammatea normálně. Bacha, jde na nás šedivej, jasně, jsme mrtví. OK. Tak teammate už to asi úplně nedá. Tak je mrtvej. On má půl srdíčka. Tak to bylo těsný, ale... No. Zatím teammate asi. To byl rychlejší, dobrý. Co dám teď?
Já nevím. Skywars já to neprohraju. Možná Duel, ale to taky všechny hry. Se tady podívám, všechny hry. Teoreticky bych mohla dát... Kde Duels? Tohle je Duels? Ne, Duels je Brut. Já jsem rybář Minecraftový, no. Dala bych možná tohle. Asi 1v1, to se mi zdá takový nejlepší. V tomhle případě. No. Hej, co to je? Proč mi to vrátilo na... No tak tohle je nespravedlivý, hej. Mně se to laguje. No, on tam bude asi ale dřív. To je problém právě, že? Já jsem idiot. Pardon. Sakra. Schodila jsem ho? Asi jo. No pane bože, já ještě spadnu. Já ho zabiju jenom lukem snad. Ne? No já tě trefím i takhle, miláčku, to je mi líto. Hej, jak to, že to ustojíš vždycky? No časem on to zabije, on žere zlatý jabka, to je fakt nenormální. Já jdu za ním. Always. OK. On spadnul, to je fakt blázen tohle. OK, já bych si měla dát tohle. Dobrý. Je mrtvej. Mně se to malinko laguje, to je ten problém. Jo, Vajs, co to je? Prostě já za to nemůžu, že se mi to laguje. Taky nemůžu za to, že se mi tam nedají pokládat bloky prostě. On se taky laguje celkem. Jsi mrtvej skoro, co? On prostě spadne. Mně se zdá, že tenhle týpek je skoro stejně dobrý jako já. A prostě není lepší. Co? Tak mě... Aha, my jsme se zabili navzájem. Jo, já jsem asi schodila do vojdu. Ale to mi je asi stejně k ničemu, že jsem se tady zachytila. No. Kam zmizel? Co on tady tak trvá? Nebo spadnul taky? Jo, my jsme se vlastně zabili asi navzájem, já nevím kam zmizel. Aha. Tak to nevím, co se stalo. Asi. Očividně to není jako poznat, co se stalo. No a... Sakra. No, sakra. What the fuck? Co je za týpka? On má jedno hápko, dělej, zabij ho. On jde asi spodem.
to je, protože mi to tak laguje. Tohle asi není nejlepší. A po téhle hře už video stopnu, jo. Ono už má skoro 16 minut, no. To moc prostě. No tak asi bude lepší o trošku. Ne. No, ne, no. Hele, tentokrát neprosím o lajky, ale odběry, protože tohle si snad ani like, ani odběr nezaslouží. Jak mi to tady nejde, no takže nemusíte nic dávat, ani prostě, já vím, je to spíš nesnesitelné na koukání, než zábavný. GG. No takže já už bych tady video asi ukončila a nedávejte plus ten like ani odběr, fakt nedávejte to, tohle si to ani nezaslouží a čus.